Ahoj, stejně jako vás, i mě naštvalo, že nám zavřeli posilovny. Hrozně se mi líbilo, jak ty kluci s červenýma baretama hned vyběhli na nástupiště a poradili nám, jak cvičit s vlastním tělem. Jenže ne všichni jsou tak rychlí, jako některý mladí podplukovníci. Starý kapitán od speciálních sil už nemá tolik energie a musí šetřit. Takže si nejdřív všechno pečlivě promyslí a vyhodnotí zdroje. No a když jsou zavřený posilovny, tak zavolá kamarádovi a nechá si jedno přivíst na zahradu. Tak jdem konečně cvičit. Dáme si rozcvičku starého kapitána. Fakt to cvičím každý ráno, zpravidla mezi 4:30 a 5:00. Nekecám. Ivo, já vím, že jsi velký krosfiťák, takže když budeš mít chvilku času, tak se prosím tě zastav a přijď mi na tom sestavit nějaký pěkný kruháč. Udělám ti kafe. Mám tady pro tebe připravený speciální hrnek. Já z něho samozřejmě nepiju, to mám jenom pro návštěvy. Nechci nikoho diskriminovat. Takže pokud by někdo z Prostějova, z útvaru, kde se plnějí úkoly minimálně na 102%, chtěl přijet a zacvičit si, tak budu samozřejmě rád. Pokud by chtěl přijet někdo z brigády, kde jiní nestačí, tak samozřejmě může. Slyšel jsem, že na Moravě u sedmičky nafta šetří pot. Když byste si ale chtěli zacvičit, tak přijeďte.